Třeba. Debaty je třeba. Debaty je třeba. Pravidelný pořad s mnohými osobnostmi společenského a politického života. Každý týden jiná sešlost, což předurčuje velkou názorovou pestrost. A vy, posluchači a diváci Svobodného vysílače CS, pojďte do toho pomocí interakce s námi. Nový pořad, noví hosté, nový styl. Středa, 21 hodin je tu. Jdeme do toho. Jdeme do toho. Tak, jsem to tady nemohl přepnout. Hezký večer, vážení posluchači. Já vás moc vítám dnes u pořadu Středa debaty je třeba. Vidíte, že začínáme trochu později. Stalo se to tím, musím omluvit pana Števce, který se z nějakého důvodu, který ještě nevíme, jaký je, prostě nedostavil k vysílání, takže jsme celou dobu ho scháněli. A když jsme ho v 9 hodin pořád nesehnali, tak jsme prostě začali schánět někoho jiného. A povedlo se nám na poslední chvíli ulovit koho jiného než pana Ivo Getze. Takže já vás tady zdravím, pánové, oba dva, jednak teda Ivo Getze. Ahoj, Ivo. Dobrý večer. A avizovanýho hosta, a tím je Aleš Přichystal. Ahoj, Aleši. Ahoj, Aleši, dobrý večer. Dobrý večer přeji všem posluchačům. Dobrý večer. Tak, já jsem Pavel. Pozdravil sám sebe, to je v pořádku. To nevadí, my jsme se potykali teprve před vysíláním, tak se nám to ještě trošku plete. Takže, takže asi tak. Je nám opravdu záhadou, proč pan Štefec nějak to vzdal, nebo co se stalo, protože není ani na telefonu, ani na Skypeu, je absolutně nedostupný, tak snad se nestalo něco, co by mohlo nějak být nepříjemný, snad ne. Doufejme. Takže nějak jsme to vyřešili. Omluvte ještě jednou teda to pozdní začátek vysílání, protože bohužel jsou situace, které nastanou občas a my s tím nic neuděláme. Tento pořad Středa debaty je třeba je o tom, že hosté si přinesou své témata, jak jistě už víte všichni posluchači a diváci, a mezi sebou diskutujou. Dnes podle osobností, který tady dneska máme, tak patrně budete asi tušit, o čem především ten dnešní pořad bude. Samozřejmě bude to o domobraně a podobných záležitostech, ale samozřejmě dostaneme se i do jiných sfér života, ale především se to bude týkat patrně těch vojenských záležitostí a podobně situace ve světě, ale i u nás doma. Takže, pánové, já ještě jsem zapomněl, samozřejmě telefon 608 12 14 19 je k dispozici pro vás, pro všechny, kteří budete chtít kdykoliv do vysílání zavolat. Dnes je 13. 11. to je pro ty, kteří by chtěli volat v případě, že by to slyšeli z reprízy, tak to nevolejte, až bude jiný datum. Takže, pánové, já vás teda ještě jednou vítám a začal bych u toho, který do toho prostě přišel tak nějak rovnejma nohama skočil, a bude to u Iva. Ivo, já tě teda ještě jednou vítám a s čím jsi takhle na poslední chvíli, co tě tak napadlo, protože jsi na to nebyl připraven, tak co tě tak napadlo, ono to bývá nejlepší totiž, takový ty spontánní, momentální nápady, s čím bys si chtěl tady posluchačům něco říci, nebo co bys si chtěl tady posluchačům říci, začni to ty, jestli můžeš. Já bych asi začal otázkou v podstatě organizovaného neklidu v celém světě. Když se podíváme na jednotlivé státy napříč celým globem, tak vidíme, že ať začneme Hongkongem, pokračujeme Irákem, Španělskem, Venezuelou, Venezuelou i Bolívii. Ano, přesně tak. Bolívie je teď aktuální. Je taky ano, přesně. Tak v podstatě dochází opět k obrovským a bohužel z mého pohledu organizovaným akcím a aktivitám, které mají vést ke svržení legitimních vlád v těchto zemích.
To znamená, je tam jednoznačně vidět něčí ruka, která vede ty takzvaně protestující. Včera nebo převčírem jsem dostal naprosto šokující záběry z Hongkongu, kdy takzvaní příznivci demokratických principů v Hongkongu svého odpůrci, který s nimi diskutoval, tak mu o hlavu rozbehli lahev s hořlavinou a zapálili ho. Jo, to prostě z mýho pohledu tohle nejsou lidi. To nejsou lidi, to jsou demokratický příznivci. Ano, oni tomu říkají demokrati. Takhle se chovají demokrati. Pavle, já jsem taky demokrat. Jo? Já vím, proto, ale ty jejich demokrati. Proto jako nesouhlasím s tímhle označováním a jednoznačně takovýhle lidi označuju jednoznačně za teroristy. No, jasně. To jsou teroristi, je to v souvislosti i s tím, co se děje třeba blízko za naší hranicí v Lipsku, kde vlastně došlo k tomu, že státní orgány vypsali 100 000 eur odměnu na příslušníky levicových bojůvek Antify, který zapalovali po městě staveniště, stavební stroje a další věci. Rád bych posluchačům připomněl, že velkým příznivcem Antify je pan Ivan Bartoš ze strany Piráti. Ano, je s ním i focený. Dokonce jsou k dispozici i fotografie, kdy tato organizace se fotí a pózuje přímo v centru Islámského státu s jejich příslušníky a vlajkami. Já se nedivím prezidentu Trumpovi, že chce vyhlásit a dokonce ve Spojených státech interně už jsou vyhlášeni za teroristickou organizaci. Souhlasím. Jediné srovnání, které mě napadá tady s těmahle levičáckýma bojůvkama, tak přesně v duchu toho, jak to říkal Churchill, že všechno bude v budoucnosti v obráceně, to znamená fašisti budou antifašisti a antifašisti budou fašisti, tak je naprostá paralela s oddílama SA v 33. roce v Německu. No, bohužel je to tak. Na začátek docela hustý, ale skutečně to tak vypadá. A v České televizi a všude v mainstreamu se nám úmyslně všechno přetáčí, převrací. Je to vidět opravdu u nich. Prostě ty jsi demokrat, to je pravda, ale stojíš na špatné straně, víš? Kdyby jsi byl demokrat podle jejich, tak mu si můžeš dovolit tyma vklackama nebo flaškama mlátit policajtům o hlavu, taky ani se tě nestane. Akorát stojíš na špatné straně, i když jsi demokrat. Víš? Já tak si to myslím, mají že tady je opravdu důležitý a je to podstatný trvat na tom označení, kdo je a kdo není demokrat, protože samozřejmě slovíčkaření, to je právě ta protistrana. Jo, to je jejich krédo a kolikrát ty lidi ani nevědí, co za těma slovama jako je jejich obsahem. Většinou to nevědí. Jsou to, používají prostě fráze. Ano, naučený fráze, který používají za každých okolností. S těma se těžko potom mluví, opravdu velmi těžko s takovými lidmi. Dobře, Ivo, začal jsi docela z hurta, proto bych teďko předal slovo Alešovi, který bude pokračovat určitě dál, taky si něco přisadí a taky bude o něčem povídat dál. Tak prosím, Aleši. Děkuji za slovo. Já bych možná ještě na začátek představil sebe, ale i Iva. Můj předřečník Ivo, vidíte ho v uniformě, je to uniforma stejná, jako mám já. Oba dva jsme z organizace, která se jmenuje Zemská domobrana. Ivo působí jako velitel, já působím jako náčelník štábu Zemské domobrany. Takže proto nás tady oba dva vidíte tentokrát v uniformách. No a možná právě proto i časem za pár minut přejdeme k problematice domobrany. Tak to jenom na úvod, proč vlastně tady nás vidí někteří, kteří mají zapnutou kameru nebo mají zapnutý počítač a vidí i obrázky, tak vidí nás tady v uniformách. Každopádně já bych začal tím, že jsou to zhruba dva týdny, kdy tři největší domobranecké organizace v České republice, Národní domobrana, Zemská domobrana a Československí vojáci v záloze za mír, upozorňují, že naše organizace už více jak rok velmi úzce spolupracují na domobraneckém poli. Máme sice každý organizační strukturu svoji, ale máme společné propagační nástroje, například časopis Domobranec, máme
společná cvičení pořádáme, koordinujeme veškeré naše aktivity, čili žádné rozpory mezi našimi domobranami nejsou. Historicky byly, je toto období za námi, dneska jedeme ruku v ruce. No a tyto tři domobrany před zhruba 2 týdny zaslali prezidentu České republiky, panu Zemanovi, otevřený dopis. Já bych se teď vrátil, proč k té problematice, vlastně na co jsme upozornili. Jo? Pokud někdo z posluchačů bude rozporovat to, co tady řeknu, budu rád. Já jsem o tom diskutoval s mnoha lidmi, než jsme to zveřejnili. Nikdo to zatím nerozporoval v té vlastně podstatě, o které budu hovořit. Možná některý z posluchačů bude mít názor jiné, rád si je vyslechnu. O co jde? Jde o to, že delší dobu ekonomové a někteří politici, kteří nejsou v tom hlavním mainstreamu, upozorňují na možnost ekonomické krize. Dnes už je to dokonce tak daleko, že o ekonomické krizi nebo minimálně recesi už začal hovořit jak mainstream, tak i někteří mainstreamoví politici. Jo, a Ivo to vlastně zmínil na začátku také. Máme tady problém, ekonomický problém, který už ne klepe na dveře, ale pravděpodobně na ty dveře velmi významně buší. A to je skutečně finančně ekonomická krize. Řada ekonomů říká, že to, co přijde, jo, to, co přijde teď, tak proti tomu krize v roce 2008 byla jenom lehká zatěžkávací zkouška. Ano. Ono je to vychází i z toho, že ty parametry, které vlastně vedly k té krizi 2008, dnes, v dnešní době jsou nejenom v podstatě stejné, ale mnohem, mnohem překonané. To znamená, že skutečně pokud něčemu dojde, může to být mnohem horší, než to bylo doposud. Ono už to vlastně začínáme vidět i u nás v České republice. Je to tak, že je docela možné, že první vlastně ty vlaštovky té přicházející recese nebo ekonomické krize se začínají projevovat v automobilovém průmyslu. Jo, největší vlastně firmy automobilové, zejména německé, začínají mít problémy s odbytem. Jo, je to tak, že část západu nebo část západní Evropy se rozhodla pod vlivem takzvaných ekologických aktivistů, přičemž nebudu tady říkat svůj názor na ně, že spalovací motory jsou jednou z největších metel lidstva, proto je nejlepší je zakázat. Němci ve stádiu, ve kterém jsou dneska myšlenkovém, tuto myšlenku nebo tuto ideu přijali za své a pomalu uvažují o tom, že přestanou vyrábět automobily se spalovacími motory. Jo, znovu si o tom můžeme myslet své, ale je to fakt. Každopádně je třeba zdůraznit, že v minulém roce vyrobilo Německo proti letošnímu zhruba o 1,5 milionu aut více. To znamená, že ten propad výroby automobilů je velmi výrazný. Bohužel česká ekonomika je velmi výrazně propojená s ekonomikou německou. A aby to nebylo jenom tak jednoduché, tak zejména právě v té oblasti automotiv, to znamená, kdy celá řada našich podniků je závislá na automobilovém průmyslu. No a co nevidíme? Řada českých firem nebo poboček zahraničních firem, které tady mají svoje fabriky, začíná pociťovat odbytové problémy. Už to vidíme. Jsou tady firmy, nebudu je radši jmenovat, i když je samozřejmě znám, protože třeba tam pracují moji přátelé nebo kamarádi. Jsou tady pobočky německých firem, které v této chvíli buď to jsou už zavřeny, anebo omezují výrobu. Jsou třeba na 60% výroby, co dělali loni. Jsou tady fabriky, které uvažují o tom, že zcela zavřou výrobu. Pokud si se vzpomínám, minulý týden v pátek proběhl dokonce i v ekonomickém mainstreamu informace, že začíná mít problémy nošovický Hyundai, že omezuje výrobu. Tak bychom mohli pokračovat. Dobrý. Takže berme to tak, že může nastat situace a my v domobraně jsme to skutečně už před časem označili za jedno z bezpečnostních nebo z bezpečnostních rizik. Může nastat situace, kdy pomalu, ale jistě se nám začne zastavovat výroba u nás. Může k tomu dojít, já nevím, jako nemusí, může, ale to riziko tady je. To je první moment.
Druhý moment, na který bych upozornil, a pak se nám ty momenty oba dva začnou zbíhat, je to, že v České republice podle Českého statistického úřadu, tak ke konci měsíce června bylo legálně zaměstnáno zhruba 730 tisíc zahraničních dělníků. Upozorňuji, že tyto statistiky zahrnují výhradně ti, co jsou tady legálně a legálně ohlašují v podstatě, že někde jsou zaměstnáni. To znamená, můžeme počítat několik dalších desítek tisíc nelegálně pracujících zahraničních dělníků. No, to jsou čísla, které nikdo nemůže zpochybnit, protože jsou to čísla oficiální, čísla statistická. A teď si vezmeme, co vlastně... Ano, určitě. Když mluvíš o těch nelegálně zaměstnaných, proběhly v minulém týdnu nějaké akce celní správy zaměřené na tohle téma a dá se říct, že průměrně v jedné organizaci, kam ta kontrola přišla, tak objevili mezi 7 až 10 nelegálními zaměstnanci. To znamená, v porovnání s poměrem k normálním zaměstnancům to číslo je řádově okolo 10% třeba. Jo, čili skutečně tady může být až téměř 100 tisíc nelegálně zaměstnaných lidí, o kterých nemáme žádný údaje. Ano. No, to nejsou zrovna optimistická čísla. Tak já si dovolím pokračovat dál. Z velké části tvoří zaměstnanci legální lidé ze zemí Evropské unie, zejména ze sousedního Slovenska nebo z Polska. Ale zejména poslední dobou, kdy už vlastně fabrikám docházeli zahraniční zaměstnanci například z Ukrajiny nebo ze zemí, které sice nejsou v Evropské unii, ale jsou v Evropě, to znamená z Balkánu, začal dovoz zahraničních dělníků ze vzdálených zemí. To znamená, dneska tady máme větší počet, když říkám větší počet, můžou to být tisíce, ale také desítky tisíc občanů z Mongolska, z Nepálu, z Indonésie, no, to znamená lidi, kteří jsou opravdu mimo Evropu. A co vlastně tyto lidi k nám vede? Vede je k nám to, že a v podstatě výdělek. Jo, na rozdíl od krimigrantů, kteří proudí do západní Evropy, tak do České republiky chodí lidé pracovat, vydělávat peníze. Problém je v tom, že tito lidé nějaké peníze vydělají, ale z těchto peněz živí doma rodiny. To znamená, že kromě nákladů na svoje živobytí zde, to znamená, že na nějaký nákup potravin, pravděpodobně těch nejlevnějších, na ubytování, zase nějaké ubytovny velmi levné, všechny peníze posílají do zemí, odkud přišli, protože z toho živí rodiny. To znamená, jejich zásoby finanční nebo materiální zde se blíží nule, jsou naprosto minimální. Dále. Jo, dále ten tok myšlenek je takový, že pokud dojde k ekonomickým problémům a podniky, české podniky začnou zavírat nebo omezovat výrobu, tak samozřejmě první, kdo přijde na řadu v propouštění, jsou takzvaní agenturní dělníci. Protože tito agenturní dělníci, na rozdíl třeba od dělníků nebo zaměstnanci, na rozdíl od normálních zaměstnanců, mají minimum ochrany a minimum práv. To znamená, mohou být propuštěny někdy často opravdu z hodiny na hodinu, ze dne na den. A teď si představte modelovou situaci, kdy v důsledku velmi rychle postupující ekonomické krize začnou ty podniky propouštět ve velkém. A začnou samozřejmě ve velkém propouštět zejména zahraniční dělníky. Jo, zejména agenturní dělníky. A my budeme mít naraz na ulici desítky tisíc zahraničních dělníků. Tito dělníci budou bez finančních prostředků, ale zároveň bez prostředků na obživy. Je technicky nemožné tyto lidi během krátké doby navrátit do zemi, odkud přišli. Prostě takové možnosti nejsou, že by připlul nějaký Titanic nebo nějaká obrovská výletní loď, která pobere 5 000 lidí naraz, že by po Vltavě nebo po Labi připlula, nabrala je a odplula s něma směr Indonésie. To je nerealistické. To je prostě nemožné. No a co se bude dít potom? Jo, co se bude dít potom, když tady budeme mít desítky tisíc na ulicích, budeme mít desítky tisíc hladových lidí, kteří nebudou mít na to, aby si v podstatě koupili jídlo, nebudou mít na to, aby se dostali domů a na to, aby zaplatili ubytovnu. Co se bude dít? Jo?
A právě pro nás, nebo podle nás, podle Domobran, tady existuje reálné nebezpečí, že jsme si vyhodnotili, že tito lidé se budou snažit samozřejmě za prvé přežít. Jo? Budou se snažit, aby z něčeho měli žít, měli střechu pod hlavou, aby měli třeba dostatek kuřiva, alkoholu, prostě normální lidské potřeby. A za druhé se budou snažit dostat jakkoliv domů. Nebudou mít na to ale finanční prostředky. Co může nastat? Může nastat skutečně to, že ti lidé si budou ty základní prostředky na obživu, případně na to, aby se dostali domů a tak dále, budou si je brát. Když nebudou mít peníze, aby je zaplatili, tak si je budou brát. My jsme to nazvali banditismus. No, ono to v podstatě banditismus je. A takto jsme to definovali jako problém, který vlastně není řešen. Jo, my když jsme dělali bezpečnostní analýzu, tak jsme zjistili, že v žádných oficiálních dokumentech, které vydává to ministerstvo vnitra, ministerstvo obrany nebo vláda jako taková, kde jsou charakterizovány možné ohrožení a rizika České republiky, tak s touto variantou vůbec nikdo nepočítá. Vůbec nikdo nepočítá, že naraz by tady byly desítky nebo stovky tisíc zoufalých hladových zahraničních lidí ze zahraničí, jo, kteří nebudou mít na to, aby se najedli a uspokojili svoje základní jako potřeby. Stát nebude mít na to, aby se o ně postaral. Jo, stát bude mít v té chvíli dost problémů sám se sebou. Jo. A my prostě upozorňujeme, tak státe, jako připravuj se na to, dělej z toho něco. Jo. Navíc známe díky tomu, že buď to členy domobrany nebo jejich příznivci je řada bývalých policistů, a to jak řadových, tak i vysoce postavených, stejně tak je to s armádou. Jo, v řadách domobrany nebo mezi našimi příznivci je řada bývalých příslušníků, buď to armády České republiky nebo Československé armády. To znamená, že máme skutečné odborníky, kteří dokáží zanalyzovat tu situaci. Jo, a ti sami řekli, že prostě policie ani při nejlepší vůli nemá dostatek kapacit. Nemá dostatek lidí, aby naraz byla schopna prostě tyto případné problémy, bezpečnostní problémy, které mohou nastat, aby mohla zvládnout. Jo, to není šíření žádného, jak oni to říkají, šíření poplašných zpráv. To je jenom o tom, že ještě dostatečně dopředu upozorňujeme na riziko, o které máme informace, že není státem dostatečně jakoby řešeno. Jenom pro vaši informaci, v době, kdy si vykládáme, tak pořád firmy ty zahraniční dělníky naváží. Každý den, každý týden se k nám dostávají noví a noví zahraniční dělníci, to znamená, ten počet se tady zvyšuje. No a pokud by měla být nasazena armáda, tak dobře víme, kolik má dneska armáda skutečný bojovníků, když se tomu říkalo bodáků, to znamená lidí, kteří opravdu nesedí někde ve štábu, nejsou v nějakým logistickým zázemí, nepomáhají bojujícím jednotkám, ale skutečně těch bojovníků. A protože jejich počet známe, kolik je jich tady reálně, kolik je zase v zahraničí na misích, tak víme, že ani armáda není schopná zvládnout více, říká se, že maximálně je schopná zvládnout dva okresy, víc ne. Prostě na to nemá dostatek lidí, dostatek prostředků. Takže bereme to jako velké bezpečnost, už budu končit, nebojte. Beru to jako skutečné riziko a jenom jsme na to upozornili. Jenom jsme na to upozornili, no a o následcích toho upozornění si budeme hovořit za chvíli. Ano. No tak, já jsem chtěl jenom doplnit Aleše, že u té armády je ještě poměrně značný problém v tom, že každá armáda je funkční a provozu schopná, obrany schopná ve chvíli, kdy má zálohy. Jo, naše armáda zálohy nemá. To, co se nazývá aktivníma zálohama, tak je na počtech takových, že to nedokáže v podstatě nějak relevantně doplnit. Jo, dřív, když mohl stát takzvaně mobilizovat, tak dokázal do nějakých pár dní přivést do armády 10 000 nových rekrutů, a ta armáda se mohla doplňovat, protože armádu, kterou nemůžete doplňovat, tak prostě skolabuje. No, nedivte se, pánové, že firmy stále dováží nový a nový pracovníky ze zahraničí, protože v televizi slyšíte stále, jak má ekonomika růst. Prognózy těch slavných ekonomů jsou takové, že ne tolik,
počítali 3-4%, ale 2% určitě bude stále ta ekonomika růst. Takže potom firmy dělají to, co dělají samozřejmě. Ale tady už je vidět, že už někdo pěkně kecá a lže. Ivo, já bych tě poprosil, ty tam něčím pořád stracháš a je tam nějaký rachot tam o tebe, jo? Takže prosím, prosím, já nevím, kde tam máš ten mikrofon, dělá to tam rachot občas. Takže nedivme se tomu, to je jenom... Můžu jenom doplnit drobně, takovou drobnou ekonomickou informaci. Pokud si dobře vzpomínám, tak v roce 2008, ještě ve chvíli, kdy se ten systém, finanční systém ve Spojených státech, ten bankovně finanční systém hroutil, tak ještě v té chvíli všichni říkali, jak je to skvělé, úžasné, jak všechno jenom poroste a vlastně žádný problém neexistuje. Jestli ano, mohu doporučit, Kalousek, to existuje, tak, existuje vynikající film, který mapuje vlastně tu záležitost roku 2008. V angličtině se to jmenuje Inside Job, český překlad Finanční krize. Je to celovečerní dokumentární film, který dokonce získal nějaké Oscara za nejlepší dokumentární film. U nás nebo vůbec nebyl oficiálně promítán, dá se samozřejmě někde sehnat, dá se koupit. Vřele to doporučuji, protože tam skutečně hovoří v tom dokumentu přímo protagonisté nebo většina protagonistů té finanční krize. Jo, a je tam krásně zmapováno, jak k tomu došlo. Jo? A upozorňuji, že tam přesně to probíhalo, to, o čem jsme si před chvíličkou říkali. To znamená, ještě ve chvíli, kdy ten systém se hroutil, kdy už pár lidí vědělo, že už jde do kytek, tak bylo oficiálně říkáno i ekonomy, mainstreamovými ekonomy a politiky americkými, jak je všecko skvělé, úžasné a bude to jenom lepší a lepší a lepší. Ty prognózy ve chvíli, říkám, když se to hroutilo, tak byly přesně podobné jak teďka, jo? Že možná to bude mít 0,5% méně, jo? Ale že žádná krize na obzoru není a nemůže se stát. Takže to už tady bylo, a ne tak dávno. Vždycky to tak. Si pamatujeme. Vždycky to tak je, v okamžiku, když se má něco zhroutit, ono to je plánovaný samozřejmě. Ono to není tak, jako to bylo ve 30. letech, ve 20. s tou velkou ekonomikou, tam to ještě nešlo dost dobře naplánovat, ale dnes už to dokážou naplánovat celkem přesně. A oni čekají jenom na dobu, kdy to bude nejmín patrně je bolet, kdy bude vhodná situace. Takže už mimo času nezbývá, vypadá to, že to bude snad ještě teďko před Vánoci, ale nevím, snad ne, nechci být poslem špatných zpráv, ale opravdu už mimo času nezbývá, než se to sesype samo, takže pozor na to. Máte pravdu, pánové, bude problém já jenom doplním, s těma Pavle, pracovníkama. Ten finanční kolaps už měl nastat. Ano. To, že není, tak se podařilo jenom díky jeho nějakému řízení, protože je potřeba, aby nastal, aby došlo k nastartování nového finančního systému. Přesně tak. Nicméně pořád ještě nejsou hotové některé záležitosti, které k tomu jsou potřeba, takže v podstatě dneska se dá říct, že ten kolaps je naplánován někdy na jaro příštího roku, kdyby tyhle záležitosti měly být dokončeny a měly by být vlastně k dispozici. Mimochodem, nevím, jestli jste zachytili informaci zhruba 2 nebo 3 dny zpátky, že Irán najednou z čistého nebe oznámil, že našel ropné rezervy o 30% zvyšující jeho kapacitu. Ano. No, to se taky neoznamuje jen tak, že jo, to je velice strategická informace. Já normálně se na televizi nedívám, ale protože jsem byl na návštěvě, kdy měli puštěnou, tak jsem při zprávách, nevím, na který stanici to bylo, zaslech, jak tam do nebe vychvalovali, že vlastně dneska tahounama těch produktů pro ty investory jsou hlavně akciový fondy. Jo, takže akciový fondy, ano, jsou dneska tahounama, ale podle predikcí těch zdrojů z ekonomické sféry se hovoří o tom, že až ten kolaps začne, tak ty akcie klesnou o 90 i více procent. Přesně tak. Jo, to znamená, že v podstatě ztratí absolutně hodnotu. Jo, zase dojde k nějakému přerozdělení majetku a vlastnictví, což jsme mohli vidět třeba při finančním kolapsu Argentiny před pár lety,
kde svědci, kteří v té zemi působí, tak to popisovali tak, že dřív, když jeli na venkov, tak byla farma, pak nic, farma, pak nic. A po té krizi najednou bylo nic, nic, nic a obrovská farma. Ano, přesně tak. Co si myslím, že dalším velikým problémem, na který už spousta lidí upozorňuje, že dochází k obrovský nerovnováze ve vlastnictví majetkovým. A sice dneska ty údaje jsou takový, že 1% lidí vlastní 53% akcí a všech podílových fondů na světě. Jo? Dalších 9% bohatých lidí potom kontroluje 93%. Zbylých 90% lidí kontroluje pouze 6,8% planetárního bohatství. K tomu je ještě jeden zajímavý důkaz, který už se dá nazvat důkazem dluhového otroctví a vychází z toho, že dolních 90% lidí dluží na planetě 72% všech dluhů. To je naprosto šílený. To nikdy v historii takhle rozhozený nebylo. Nikdy. Jo, dalším problémem je, který upozorňují velice seriózní média, jako je třeba Wall Street Journal, a co povede právě jako jeden faktor k těm kolapsům, a to sice, že 97% společností kotovaných na burzách obecně falšuje účetní knihy. Jo, nedodržují pravidla, které jsou v těch účetních standardech, a dá se to přeložit tak, že falšují své účetní knihy. To znamená, nemůžete mít absolutně důvěru k tomu, co prezentuje ta firma o svém hospodaření. To vědí jenom oni vevnitř. Problém, který bude tady z tohohle finančního kolapsu, je ten, že dojde k zbankrotování spousty obrovských územních celků. Zbankrotují japonské banky, zbankrotuje Evropská unie a zbankrotují i Spojené státy. Jo, a vypadá to z největší pravděpodobností, že tím spouštěčem toho kolapsu bude bankrot německý Deutsche Bank, která už se drží zuby nehty a v tomhle čtvrtletí ohlásila hospodářský výsledek ztrátu 832 milionů euro. Jenom za čtvrtletí. No je to hrozný. Jsou to hrozný zprávy. Když jsi říkal, že o tom se moc nemluví, nebo moc ty zprávy nejsou o tom, že našli ropu, ale další zpráva, která je velmi zajímavá, podle mě, a o které se taky moc nemluví, je to, že snad byl nebo je ještě Putin na návštěvě v arabských zemích. Někde v Emirátech, nebo v Saudské Arábii, nebo já nevím kde. Někde tam je. Víte o tom něco? Byl jsem mu tam velký přivítání, všechno, ale o tom se tady nedozvíme ani slovo. Víte o tom něco, nebo to je zase nějaká kachna? Já už opravdu nevím. Těžko někde najdeš přesný itinerář cest Putina. Nicméně ze včerejška mám zprávu, že v Egyptě byl Šojgu a mě byl tam na obrovský přehlídce. Neviděl jsem tam Putina, ale mělo by logiku, kdyby tam byli spolu. Jo, i třeba neoficiálně, protože Egypt je jedním z největších odběratelů jako zbrojních technologií z Ruské federace. No a samozřejmě v Saudské Arábii jednali o tom, kdo bude chránit jejich ropní ano, rezervy. Ano, přesně. Jo, a myslím si, že dodávky systému 400 do Turecka, do Srbska a potenciálně do Saudské Arábie hovoří za vše, protože v naprotějším břehu zálivu už mají S-300, S-ka, takže. Myslím si, že někdo si tady pokrývá zdroje ropy pro to, aby byly k dispozici Číně. Je to možný. Zvláštní je, že o tom se prostě na našich mainstreamových médiích absolutně nemluví. Aleši, ty o tom něco víš, že by tam byl ten Putin na té návštěvě? Nebo nevíš? Ne, já přenechávám zahraničně. Samozřejmě ano. To sleduji to jako každý normální člověk, ale přenechávám komentáře k zahraničně politické situaci Ivovi, který je v tom více kovanější. Já si spíše ponechávám tu praktickou, já jsem spíše takový praktik, ponechávám si spíše tu záležitost, co se může dotknout nás bezprostředně, tak jak jsem před chvíli říkal, co se nás vlastně už dotýká. Jestli tady mohu pokračovat, protože jsem ano. Až tak plně neskončil,
tak jenom jsem chtěl vlastně popsat tu situaci, která opravdu reálně může nastat. Jo. Může nastat, znovu říkám, zítra, pozítří, za týden, za rok, za 10 let, ale jako reálně nastat může a nejsme na něj jako stát připraveni. No a my nejenom, že jsme vlastně pana prezidenta na tuto situaci upozornili, ale v závěru svého otevřeného dopisu jsme deklarovali svoji připravenost jako domobrany být v případě vzniku mimořádných situací velkého rozsahu a celostátního dopadu. Přičemž upozorňuji, že to nemusí být skutečně jenom vlastně tento bezpečnostní problém. Těch bezpečnostních problémů, které mohou nastat a jsou reálné, je mnohem více. A v té chvíli samozřejmě bude zapotřebí každého člověka, který nějakým způsobem bude chtít pomoci. A my deklarujeme, že máme k dispozici vlastně dobře organizovanou, vybavenou vlastně i vycvičenou síru, která je připravena sloužit občanům České republiky. A to při ochraně a obraně jejich životů, zdraví a majetku. Jo? My prostě státu říkáme: státe, my jsme tady, ale nejsme tady, aby jsme vám činili problémy, ale jsme tady, aby jsme ti, státe, pomohli. My jsme tvoji občané, platíme řádně daně, platíme si policii, platíme si armádu, ale víme, že tady není dostatečný personální zabezpečení tohoto, jo, není tady, a kdyby došlo k nějaké opravdu velké, mimořádné situace, bude zapotřebí pomoc, může s námi, státe, počítat. My půjdeme, dáme si ti k dispozici. Jo, to není to, že bychom tady chtěli nad státem, jak je nám tady podsouváno, že bychom chtěli dělat nějaké převraty a nějaké rabující bandy a tak dále. To všechno se nám mainstream snaží podsouvat. Není to pravda. To není první pokus. My už jsme mnohokrát státu řekli, různým složkám veřejné správy, to znamená městům, krajím, obcím, ale i státu, složkám státu, jako třeba integrovaný záchranný systém. My jsme říkali, hele, domobrany tady jsou proto, aby vám pomohli. Ne, aby vám přidělávali problémy, ale aby vám pomohli. Jo, opravdu máte nás tady k dispozici, využijte nás. A většinou, co se stalo, že když jsme udělali tyto pokusy, tyto snahy domobran pomoci státu, tak výsledkem bylo, že po každém takové naší snaze naráz jak mainstream, tak část politiků a vlastně orgánů, včetně ministerstva vnitra a bezpečnostní informační služby, zahájili proti nám dobře organizovanou kampaň. A v podstatě čím více upozorňujeme, tím ty kampaně proti nám, proti domobranám se stupňují. Jak v mainstreamu, tak říkám, tak v rámci ministerstva vnitra, tak v rámci bezpečnostní informační služby. Jo? Jsme líčeni jako čím dál větší darebáci, jo? A jsou snahy čím dál více nás postavit mimo zákon. Nedávno přišel, o tom určitě bude hovořit, nedávno ministerstvo vnitra dalo návrh zákona, ve kterém by členství v domobranách bylo trestáno 200 000 pokutou. Byli jsme včera naprosto a předevčírem naprosto šokováni, když jsme se dočetli, že bezpečnostní informační služba, podle mým, tak říkáme, stejně jako pan prezident, čučkaři, jo, protože podle našeho názoru skutečně lepší slovo pro ně nemáme, tak přišli s návrhem, že účast v domobraně má být trestným činem. Nikoli to, co člověk udělá, na což jsou dneska samozřejmě zákony, ale jenom účast. To. Ano. To je ta předsudečná nenávist, jak oni o tom vydali. Na to se nechá totiž svést naprosto všechno. Cokoliv, jo. Ano. Tady ve chvíli, kdy vlastně budete, oni píší, že ve chvíli, kdy se někdo stane členem organizované a ozbrojené skupiny, jo, tak může být potrestán skutečně jako trestný čin. No ale my říkáme, pro Boha, ale my nejsme jako domobrana, my nejsme žádná ozbrojená skupina. My jsme normální spolek, normální nezisková organizace, jako jsou tady desítky, stovky, tisíce různých. A to, že řada našich členů má legálně držené zbraně, naprosto legálně, jo, tak to přece není důvodem nás označit za ozbrojenou organizaci a zrušit. Mimochodem, kdyby jsme šli do důsledku, tak například střelecké kluby nebo myslivci jsou procentuálně mnohem více zbraňově zastoupeni než domobrany.
U nás ne každý člen domobrany má zbraň, ale dovedu si představit, že každý člen střeleckého klubu nebo každý myslivec má zbraň. Přesto všechno budou chtít zakázat po domobranách i střelecké kluby nebo i myslivce. V podstatě by mohli. Jo? Podle toho to by mohli. Já k tomu doplním, Aleši, že z mýho pohledu a definice, která tam je, tak asi nejzávadovější organizací v tomhle smyslu by byl Sokol. Jo, protože mají vojenskou hierarchii, mají uniformy a určitě některý jejich členové jsou legální držitelé zbraní. A co Junák? A cvičí, ano, přesně tak. Nicméně... Scout, který tak prosazoval. Já se v tomhle obracím na dobrý a vynikající analýzy bezpečnostního experta Honzy Skalického, který zdůvodňoval vlastně vytvoření tohohle zákona, protože v případě, pokud by tady vznikly bojůvky typu Islámského státu, tak vlastně stát nemá zákonnou páku, jak je nějakým způsobem paralyzovat a rozpustit. Jo, čili on je vlastně expert na tuhle tu problematiku a zdůvodňoval mi to tímhletím způsobem a na jednu stranu se domnívám, že takovejhle předpis je potřeba, ovšem pak je otázka, jak bude vykládaný a uplatňovaný, protože samozřejmě každý zákon má určitý výklad. No a pokud bude vykládaný tak, že budou perzekovaný vlastní občani, který se staví na pomoc státu, tak to je špatně. Jo? Pokud by to mělo sloužit k eliminaci nějakých bojůvek tohohle typu, který podporuje islámský terorismus, tak jsem pro. Jo? Protože taková zákonná úprava je potřeba. Bohužel. To je naprosto pravda, ano. Jestli to můžu jenom doplnit, já mám před sebou článek ze zprávy aktuálně.cz, kde cituji, přímo mám to před sebou, cituji. Před skupinami, které chodí v uniformách, mají své velitele, nosí zbraně a pořádají sami pro sebe cvičení, opakovaně varuje jak ministerstvo vnitra, tak i kontrarozvědka. Ta nyní navrhuje, aby členství v nich bylo v nejzávažnějších případech trestným činem. No já si myslím, že Islámský stát určitě u nás nebude chodit v uniformách, nosit zbraně viditelně taky nebude a cvičení někde na veřejnosti a prezentovat tady taky nebude. Takže si myslím, že skutečně nakonec to dopadne jenom na domobrany, prvé jakoby linii, no a pak samozřejmě na sportovní střelce a podobně. Jo, to nemyslím si, že by to u domobran skončilo. Jako je tady cíl odzbrojit občany totálně, to znamená, že domobrany to začnou, druhý po nás půjdou sportovní střelci a nakonec to skončí u myslivců. A pokud oni si myslí, že ne, že stát se vyřádí na domobranách a my budeme v klidu, v pohodě, nám ten stát ty zbraně nechá, mýlíte se, skutečně se mýlíte, my jsme první na řadě, vy druzí a vy ostatní třetí, ale ten cíl je odzbrojit nás všechny. Vypadá to já tak? Já jsem teďka našel informaci, kde je Putin, trošku mi to překvapilo, ale věřím, že tam je, na videokanálu TASu, za chviličku odstartujou videokonferenci nebo preskonferenci z Brazílie, kde je Putin na schůzce se Xi Jinpingem. To je čínský prezident? Ano, čínský prezident je s ruským prezidentem v Brazílii. Takže v podstatě velká část G20, chybí tam akorát Afrika, Indie. Takže. Tak to je zajímavý. No? Evidentně řeší Kolumbii a Venezuelu. Jo? Vůbec Jižní Ameriku, která v podstatě začíná kolabovat úplně. Já bych řekl, že řeší vůbec situaci ve světě, jak kdy to spustit a kdy ne, protože to opravdu se na tom domlouvají předem velice dlouho a je jenom otázka, kdy to spustí. A tohle to, myslím, ta cesta o něčem hovoří. Určitě. No nic, pánové. Já, jestli dovolíte, máme 10 hodin, to znamená jakási půlka pořadu. Já bych tam hodil jednu písničku. Myslím, že bych to dal od Tomáše Ortela, myslím, Můj dům, můj hrad, to by bylo takový dost domobranecký, nebo ne? Pánové, souhlasíte? Naprosto. Dobrá, dávám. A za chviličku se opět uslyšíme. Thank you.
dům, můj hrad, moji přátelé, slouží dnes i vám. Mou zbraň jenž nosím při těle, k nebesům pozvedám. Mou zbraň jenž nosím při těle, k nebesům pozvedám. Nech víra má i vaší jest, slib úcty přikládám. Nehodlám se dál strouhou nést, vrchnost proklínám. Nehodlám se dál strouhou nést, vrchnost proklínám. Stát se má, co stane se, do dějin vstoupí ten, kdo jako já už dál nesnese být panstvem ponížen. Kdo jako já už dál nesnese být panstvem ponížen. Kalich náš už přetéká, hořkost v ústech mám. Okrádá tu člověk člověka, v zemi vládne špatnej král. Okrádá tu člověk člověka, v zemi vládne špatnej král. Brát, jenom brát bych chtěl, brát a profitovat z nás. Stát, co dávno zapomněl, kdo dal do urny hlas. Svobodný vysílač Česko. Prostor pro vás. Prostor pro vás. Prostor pro vás. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysílání. Tak máme po písnice, krásné písnice od Zlatého Slavíka Tomáše Ortela. A my pokračujeme v dnešní debatě s dvěma hosty, kterými jsou pan Ivo Goetz, já tam musím takhle dát, je tam na fotkách, já tu mám, ano, a pan Aleš Přichystal. Jak jste již slyšeli, vážení posluchači, diváci, můžete volat. A již vidím, že to zabralo a máme tu první telefon. Takže jste ve vysílání, můžete se ptát. Hezký večer. Dobrý večer, tady potvrdil Žoban, chlapi, zdravím vás všichni tři. Dneska proběhla zpráva, že Babič nám chce prodat všechny drahy kovy. A nemusí se to nějak všimli, nebo někdy jste to zaznamenali. Ano. Když tam byl ten milionej chlivek, chtěl, taková výpadá hlavka, to Babiš dostával, že je zvolený, že by to tak mohl říkat, že to je milionový klidek, by tam napravil nějaký lidi, co by to rozkazují. No tak jo, to rozkazuje člověk, který ho snaží tam zvolit, tak bude to jako lepší, nebo tak jestli to máte názor, pánové, protože jestli to chce všechno buchnout, že už je to přežité, kdy na rotátu stojí, vytvěří kovinu, tak bude mít papurový evra a dolary, které bylo k ničemu, nebo já nevím, jako. Já vás teda hrozně... Já jsem mohl do téma, já vím, mě ta dobrá nás zajímá, jo? Mě to zajímá, já to poslouchám, ale takový téma, který si myslím, že dneska hrozně, tak to je jako závodní celkem, no, pro nás, jako pro občany, pro dobobrance a pro závodáky, jako si já třeba, jo?
Ano, je vás teda velmi špatně rozumět, teda. Vy jedete někde v autě, nebo co? Máte to já se jedu v autě, no. No, tak je to blbě rozumět. Pohodě, já jsem rozuměl. Rozuměl, jo. Tady já jenom k tomu dodám, ano, já jsem to dneska taky zahlít na liště, ale jenom jednou, pokud tam vyskrát nebylo, že se chystají prodat nějaký zlato. To je pravda. Ne. Něco takového tam bylo, ale jenom jednou, pokud tam bylo. Jedná se o, možná Aleš říkal, to je s těma zahraničníma dělníkama, že ten stát se na to nepřipravuje, tak možná je to příprava na to, aby měl stát na ty jízdenky těch zahraničních dělníků. Jo, takhle. Tak, to není o jízdenky, ale nejsou na to technické prostředky. Ta loď velkou pro těch 5000 lidí k nám po té Vltavě nepřipluje. A tak za to zlato holci nějakou pronajmem, ne? Tam se vůbec nejedná o zlato, jo. Tam naopak to je ještě větší problém, protože zlato je použitelný v elektrotechnice a dalších oborech a je to vzácný kov, který poměrně není k sehnání, když je potřeba. Ale tady se jedná o strategické zásoby vzácných průmyslových kovů. Ano, je to možný. Říkám, já jsem to viděl jenom jednou. To je v objemu za 2 miliardy korun v současných cenách. Už samozřejmě proti tomu začali vystupovat i lidi z výboru poslanecké sněmovny, že tímhle způsobem může dojít k ohrožení obrany schopnosti státu, kdy v podstatě náš zbrojní průmysl, pokud tyhle rezervy nebudou, tak nebude schopen prostě dostat k opravám a k nějaký údržbě vojenské techniky v případě, že by došlo k materiálové krizi. Což samozřejmě, pokud dojde ke krizi finanční, tak dojde ke krizi logistický a i ke krizi v zásobování materiály a zejména těmito strategickými. V podstatě dá se říct, že v těch rezervách jsou i kovy, které jsou takzvané kovy vzácných zemin, ano. O kterých se dneska přetahujou, protože lithium, více či méně, ne, lithium, no lithium tam patří taky, ale to jsou i jiný další kovy, takhle ti neřeknu z hlavy. Nicméně jsou to strašně důležitý kovy, bez kterých neuděláte spoustu technologií, které dneska v moderním světě existují. Jo? A v podstatě jediný zdroje na světě, které jsou k dispozici, jsou v Číně nebo v Rusku, anebo paradoxně u nás a v jiných světových zemích, kde jsou odkaliště z těžby nějakých rudných těžisek. Já furt se divím. Takže u nás třeba v Midlovarech, díky tomu, že někoho napadlo tu lokalitu sanovat a zaházeli to odpadem a pneumatikama, tak tuhle tu zásobu těch vzácných kovů zatím nemůže nikdo ukrást. Já právě musím upozornit na to, že tady u Plzně je zbůh. Tam se těžilo dřív černý uhlí, ano. Byla tam ohromná halda. A tam mizí před očima. Ta halda, která tam byla 40 minimálně let, tam mizí před očima a říká se, že se to odváží Němci. Tak samozřejmě u nás tady na Příbrami taky byly výsypky z uranových a rudných dolů a více či méně dochází k jejich rozebírání taky, protože v určitém období jenom těžba toho, co omylem bylo vyvezené na výsypku z těžby, třeba v uranu, tak je levnější to vyextrahovat z té haldy, než to samozřejmě těžit dole. Když to tady žádný uran není, dokonce tam je fakt jenom hlušina, uhlí tam taky není, ale bude tam patrně nějaký takový tento vzácný kov. Jo? Ale já pořád nemůžu zjistit, co tam vlastně je, protože ty Němci to odváží, tu ohromnou haldu opravdu mizí před očima. Tak to by mě teda fakt zajímalo. A to bude něco z toho. Já mám kolegu, který se o tohle poměrně dost zajímá a je to vlastně i expert jako v domobraně. Zkus se zeptat. Takže když mi pošleš, kde zbůh, to je, co to je. Zbůh u Plzně. Bylo to takovej černouhelná oblast. Ptám, jo, na tyhle výsypky a na všechno v rámci registrů životního prostředí, tak musí existovat, jak zaregistrovaný, co to obsahuje. Jo? Protože třeba tady na Příbrami u nás do dneška se stahují důlní vody do speciální čističky a tam se to zachytává, aby to nešlo jako do vod, jako ven. Podle mě to bude nějaký zásný, nějaká ta země, nějaký to iridium nebo nějaký takovýto prvky, které se používají opravdu ve vojenské technice na takový speciální účely a doví na co. Jo. Máme ještě posluchače stále na telefonu, posloucháte nebo ne? Ano, poslouchám. Tak jste spokojený s odpovědí nebo... No, akorát mě vůbec na to zloba, proč to jako prostě chtěl prodat, nebo co je to právě, nebo jestli opravdu to jsou podělat intenti, nebo
nebo z jakého důvodu, že to potřebujete se toho zbavit? Já vám nerozumím. Já jsem rozuměl, já ty důvody neznám, ale domnívám se, že jestliže tady hrozí finanční krize, tak ještě tohle je asi to poslední, co jde z toho státu rozkrát. Co jde ještě, ano, přesně tak. Přesně jo, nebo, tak nebo druhá metoda, jestliže víte, že toto území bude ve válečném konfliktu obětováno, no tak potom to má taky logiku, že jo? No, to takhle daleko snad nepůjdeme, ale opravdu to je možný, že to lze ještě rozkrást, to lze ještě zužitkovat, jo? Protože mi to fakt připadá, že dělají všechno pro to, aby, jakmile nastane ta krize, tak abychom tady totálně... Tak když si vezmeš, Pavle, tanečky okolo Victoria Groupe, ve kterých taky jeli státní hmotné rezervy, tak jako já už si nedělám iluze. Je to možné. Tak jo, díky moc na telefonu. Hezký večer. Díky. Naschledanou. Naschle. Tak. To je taky jeden z důvodů, proč nás nemá jaksi vládní garnitura ráda, protože my jaksi říkáme doleva i doprava, co si myslíme. Jo, když jsme jednali s některýma představitelema státních složek, tak jsme byli upozorňovaní, že pokud bude něco říkat proti NATO, tak rozhodně s náma nebudou spolupracovat. Jo, ale my musíme proti NATO něco říkat, když vidíme, že nezajišťuje a není schopný zajistit obranu naší země. Už si musíme zajistit sami. Mimochodem ten výrok francouzského prezidenta, že NATO je v mozkové mrtvici, co na to říkáte, pánové? Hned to tady dementovali všichni. Já na to říkám to a už jsem to napsal v článku asi rok zpátky a říkám to na seminářích, na kterých vystupuju, že globalisti a představovaný v podstatě zastoupený Trumpem si nepřejou nic jiného, než aby to NATO zlikvidovali, protože dokud NATO nebude zlikvidovaný, tak nemůže na světě existovat mír. Neexistuje žádný pakt, který by stál proti NATO. Jo, dokud tady byla Varšavská smlouva, dobře, mělo to smysl. Ano. Ale Varšavská smlouva vznikla taky jako reakce na vznik NATO. Na vznik NATO, přesně tak. A bylo nám přece řečeno, kdysi hned po revoluci, že jakmile se rozpadne Varšavská smlouva, takže nemá NATO žádný smysl. A že taky skončí. Místo toho se to prostě rozšiřuje. No tak, takovejch... Já bych ještě k tomu dodal... Věc. Máme tu telefon, jo? Ještě si může Ivo. Jenom dokončím myšlenku. Ano. Všimněte si... Trumpa, Macrona, Putina, Zemana, Soukupa, Klausu, Hájka a dalších lidí, jak chodí oblíkaný kluci. Chodí slušivě, v obleky, bílý košile a jakou nosí kravatu většinou. Červenou? No jistě. Takže jediný, co musíte v dnešním světě veřejně ukazovat, je za koho kopete. Ano, přesně tak, přesně tak. Souhlasím, gesta a podobně. Ano, takže já vemu ten telefon. Hezký večer, jste ve vysílání, můžete mluvit. Dobrý večer, zdravím vás, pane Hlávko, i vaše dva hosty, tady posluchač Jaroslav z východních Čech. Aby jsme zůstali ještě u těch peněz, se motá všechno, celý svět kolem peněz. Chtěl bych se vás zeptat, jaký máte názor na tu koupi těch 12 vrtulníků za šílených přes 14 miliard. Já když jsem se nad tím člověk zamyslí, jeden vrtulník, já vím, že je kolem toho ještě něco jiného, než samotný vrtulník, ale jeden vrtulník více jak za 1 000 000 000, to snad není možný ani, když snad za miliardu by se dala vystavit nemocnice, aspoň nějakým hrubým tom. Jako, co myslíte, že v tom je? Já jsem čet, právě že to vyšlo na Novinkách, že nám to psali normálně a lidi, jak tam píšou do těch komentářů, tak jeden pán tam vlastně to spočítal, nevím, získal někde nějaký prostě ceny těch vrtulníků, asi se to někde dá sehnat a vlastně vypočítal, když to znásobil počet vrtulníků tím tou cifrou, kterou on si sehnal a tak mu vyšlo a potom to znásobil korunama, převedl to na nějaký ten kurz, tak mu vyšlo asi kolem 6 miliard. To znamená, že vlastně on tam píše, že to bylo dvakrát, je to předražené o 52%, vlastně, jakoby, že jo, je to, on vypočítal půlku něco, ani necelou půlku z těch 14, něco přes 6 miliard.
Takže jako... Hmm. A mám pocit, je to ještě, že to ještě není žádná novinka, ty vrtulníky, že to je pěkně ještě volítaný, ne? No jasně, ne? To jsou nějaký, podle mě, 70. 80. No. let, tak no, to vymysleli tohle. Že to není nic jako, novýho ani. To má nějakou, nějaký novou avionitiku, má počítače a tohle, že jo, ale jakoby ten drak určitě toho motory a to je prostě není žádná super novinka. A jako říkáme, kolem 1 miliardy za jeden vrtulník, to je jako šílený. Něco neskutečného. A navíc, páni, ještě se zeptám, jak na to spěchají? Jak na to spěchají, aby do konce roku to bylo? No. Zase, to je všechno zvláštní. No, povídejte ještě. Jestli nevědí, kolik třeba stojí v Rusku, nebo z Ruska takový vrtulník podobný, takovýhle třídy. Kolik by tak mohl stát. To je tak všechno. Děkuju, dobrou noc a jdu poslouchat. Naschledanou. Tak. Já na to odpovím. Tak mrzí mě, že tu není Jarda Štefec, který je zrovna na tohle téma specialista. Ale já jsem to dneska komentoval na svém VK profilu. Ty vrtulníky, dá se říct, že u letecké techniky, pokud máte dobrý drak toho stroje a osvědčený, tak samozřejmě právě tou výměnou té takzvané avioniky a zbrojních systémů se z toho dá ještě vytřískat životnost plus nějakých x let. Jo, což nemůžu posoudit, nejsem na tohle expert, nicméně co mě zaujalo a zarazilo v tomhle případě, že jsem se dočetl, že tyhle vrtulníky vlastně už ve Spojených státech ani nevyrábí. Oni linku, která je vyráběla, uzavřeli a zakonzervovali a kvůli výrobě těch x kusů pro 12 kusů pro naší armádu tu linku budou muset obnovit a tu výrobu znova zahájit. To znamená, oni sem pošlou něco z rezerv, to nebude určitě nic novýho. Může dojít k tomu, že ty kusy prostě budou jaksi zmetkovitý, protože při každý takovýhle konzervaci ztratíte know-how, že jo, než ty lidi vám odejdou a další věci. Dobře, nicméně ještě jedno důležitý. Občas, když jste vydíraný, tak platíte takzvaný výpalný. Ano. Jo? A když to výpalný má zaplatit stát, tak není dobrý, aby řekl svým občanům, že platí výpalný. Takže já jsem to komentoval slovama, že je to výplata výpalného pro SS, tím míním Spojený státy, ano, nákupem výběhového typu vrtulníků za to, že na nás NATO zatím nezaútočí. Asi tak. To by bylo myslím naprosto přesně. Spousta lidí v politické sféře, když mi říká, proč zůstat členama NATO, no tak protože je to zatím záruka toho, že na nás NATO nezaútočí. Přesně, souhlasím s váma. Dobře, nebo souhlasím s tím. Co se týká ceny vrtulníků na ruském trhu, nejsem schopný na to odpovědět, ale pokud se posluchač podívá na můj VK profil v historii článku, je tam článek, kde komentuju cenu tanků, který nám taky byly nabídnutý a srovnávám je se stejnýma nebo obdobnýma tankama prodávanýma ruském indický armádě, kde se dostali asi na třetinovou cenu. Souhlasím. Tak, my to máme telefon už delší dobu, takže Petře, si ve vysílání, prosím, můžeš. Dobrý večer, Petru, v tu telefonu zdravím všechny. Já bych chtěl ještě krátce k těm vrtulníkům, co mám nějaký zprávy, tak nejenom to, že ty vrtulníky už jsou zastaralý a to i v případě, že teda obnoví nějakou výrobu, která ovšem má někdy počátek 60. 70. letech, tak ty vrtulníky jsou pro námořní použití, ano, navíc ještě, nebo její modifikace. A zajímavý je, že Spojené státy přezbrojou. A kde pa myslíte, že nakoupí ty helikoptéry? V Itálii. Který jsme my původně chtěli z té Itálie koupit. A byli pro nás nevhodní. Čili konkurenční model, přesně. Jasně, takže to je tak profláknutý tuto kauza, že to nemá obdoby. Ale já bych se chtěl ještě vrátit k té kauze a k té problematice samotné té domobrany, kterou napadá naše zřízení a vidí v tom nějaké militantní ohrožení. Já si myslím, že toho oni se tolik nebojí. Oni se bojí a irituje nejvíc to, že vy jako skupina se skupení, kde je hodně odborných vojáků a vůbec z profesí, který do toho vidí a mají znalosti, tak jak si je chytili na hruškách, protože tím, že jim nabízejí tu
pomoc, tak oni musí na to reagovat tím, že musí odkryt, jak jsou na to připraveni, a oni na to připraveni nejsou. Jasně. Dlouhodobě nejsou připraveni a tím ukazují, v jakém je to stavu, a to je nejvíc irituje. To je irituje. Jo? Proto na vás takhle spustili a chtějí vás likvidovat. I to je možné. Abyste nemohli jaksi je nutit k otázce a k odpovědi na to, jak jsou připraveni. To je všechno, co jsem chtěl říct. Jestli k tomu máte ještě nějaký dodatek. Díky, Petře. Já k tomu doplním, že naše jedna kolegyně to analyzovala a dospěla k tomu, že co by mohlo být zatím ještě víc, je, že domobrany ponoukají mládež k vlastenecký výchově. Taky průšvih. Jo, to je další věc. To je taky velký problém. Jasně. Tak jo, tak skončím, budu poslouchat. Mějte se hezky. Ano, vzhledem k tomu, že je tu další telefon a už zase není, tak to je škoda. Nevadí, možná, že Aleš tomu něco bude chtít říct ještě, než přijde ten další telefon. Já bych rád tomu samozřejmě řekl, protože prosím, posluchač se. Petr samozřejmě měl pravdu, těch důvodů bude vícero, ale má pravdu, že v tom, co říkal, že skutečně ten stát prezentovaný některými organizacemi, vůbec nemůžeme říct, že by o stát jako obecně odmítal domobrany. Jsou to některé organizace, respektive orgány státu, konkrétně nejvíc proti nám vystupuje část ministerstva vnitra a část Visky. Přičemž upozorňuji, že s jinou částí samozřejmě spolupracujeme, komunikujeme, jo, protože ani tyto organizace nejsou imunní, nebo nejsou tam lidé, kteří by měli... Ano? A najednou se neslyšíme? To už obyska vypadá. Asi jo. Sakra, tak to dopověz, jestli víš, o čem chtěl mluvit. No, ono to vypadlo úplně, opravdu, nebo ale já vás slyším. Halo, no slyšíme se? No tak mluv, ty jsi přestal mluvit, Aleši. Já jsem nepřestal. Z mé strany ten tok myšlenek byl neustále, pokud nás někdo vypl, já koukám, můj počítač běžel pořád, internet taky, tak opravdu jsme byli možná vypnutí, no. No tak prosím, tak pokračuj. No samozřejmě jsem ztratil nit, jo, takže to je normální. Pokud i o mě prosím tě doplníš, co jsem asi chtěl říct, tak to bude skvělé. Nevím, co jsi chtěl říct, takže tě nedoplním, takže kdyby jsi zopakoval poslední půl minutu svého proslovu. ani tak to nebylo snad dlouho, ale pár desítek sekund to bylo. No ale tak dobře. Máme tu další telefon. Já už přesto něco řeknu, můžu něco říct? Já už jsem si vzpomněl, co by možná rád řekl. Tak prosím. Jedním možná z těch důvodů, proč vybíhají ty kampaně proti nám a proč nám hrozí jednou vnitro, že nás bude pokutovat 200 tisíci korunami, potom chvíli na to pro změnu Biska vyběhne s tím, že nás bude rovnou zavírat. My si myslíme, že nakonec k tomu nedojde. Jo, nedojde k tomu, že prostě na to nebudou ani zákonné důvody, že nic takového uzákoněno nebude, protože jsme to konzultovali i s právníky, konzultujeme to i s nadále a budeme i právní cestou postupovat jako domobrany společně. A ty naši právníci říkali, ale proboha, teď to nemá vůbec opodstatnění nikde ani v ústavě, ani v nějaké prostě legislativě, aby jenom proto, že někdo je v nějaké organizaci, tak bude označen, jo, nějaké domobranecké, bude označen za škůdce a nepřítele lidu, to už tady proboha jednou bylo, jo, před rokem 89, jo, oni se vymezují v této době, ale víceméně totalitní praktiky stejně tak zavádějí. Jo, ještě v jedné době to tu bylo, a to za protektorát. Ano, přesně tak. Ano, prosím, ano. Já teď už si vzpomenu, a tak to jenom dokončím. My si myslíme, že možná k tomu vůbec nedojde, ale že jedním z důvodů, proč toto je říkáno, je proto, aby nás zastrašili. Aby řadoví členové si řekli, hele, já nechci mít problémy, já nechci proto, abych jednou dostal pokutu, nebo moje děti se nedostali na školu, nebo mě vyhodili z práce, nebo mě rovnou zavřeli. Jo, tak já radši v té domobraně nebudu. Jo, takže oni prostě sledují tím, aby prostě rozložili ty domobrany, aby vlastně takhle nenápadně na něj činili nátlak a říkali, hele domobranci, jako jestli v té domobranách nadále budete pokračovat, no tak budete mít problémy.
Jo, ono sice jako zákonné důvody nebo legislativní důvody k tomu nebudou, ale už tímhletím postrašením možná si myslí, že dostanou to, že se sami rádi dobrovolně rozpustíme. Máme tu telefon, ale já ještě předtím, důležitý ale je, proč to tak chce a kdo to tak chce, jo? To je velmi důležitý, to si uvědomit. To, co bude následovat, jo, už je takový, dal by se říct, méně podstatný, ale nejpodstatnější je, kdo a proč toto nechce připustit. Já bych odkázal na to, že Mráz přichází z Aspen institutu. Ano, a jsme za prvý. A za druhý děkujeme státním složkám a novinářům za propagaci domobran, protože od té doby, co nás pomlouvají, tak nám chodí daleko víc nových členů. Přesně tak. To se stalo i nám, jak nám zatrhli ten YouTube. No a od té doby se hodně zvedla zase poslouchanost. Výborně, jen tak dál. Takže máme tu telefon. Davide, jsi tam ještě? Vydržel jsi? Ahoj Pavle, David. Ahoj. Zdravím. Ano, jsem tady. Ahoj. Ty ve vysílání. Jo, chápu. Zdravím tebe, zdravím hosty. Ano. Mám takové dvě takové taktické informace ohledně aktivních záloh. Už to myslím říkal, ale nevím, jestli to ví, nebo nevím, myslím, že ví, že když bylo cvičení na Libave, to největší aktivní záloh, minulý rok to bylo v lednu, myslím, tak tam byli právě nějací lidé z NATO a oni zatleskali těm našim klukům z těch aktivních záloh. Jo, super, jo, ukázali, jako kluci se snažili a v výsledku řekli, no ale my je nebereme jako vojáky a nikdy je brát jako vojáky nebudeme. A to nebere aktivní zálohy jako složku, kterou lze nasadit. Jo, vůbec, tečka, oni vůbec neberou. Prej, jo, z mých informací. A hosté můžou mít třeba z jiné informace. Neberou znamená co? Neberou. Neberou je vážně. Jako takhle. Vůbec nejsou napsané ve stavech. Jako když se říkám takhle, každý stát musí ručit za prvé aktivníma vojákama, to jsou ti profíci, plus takzvanými zálohami. Jo? A oni to navýšou Američané, takhle se tak upravují podle prostě jsou nějaké dohody. Mm-hmm. A samozřejmě my máme jako v tom rámci, v tom grafu jenom ty profíky. Mm-hmm. Aktivní záloha tam není nikdo, tam je nula. Je to už podle tady toho už to vypadá, jak je to NATO opravdu nějaká velmi podivná, snad nebojím se říct, teroristická organizace, která opravdu asi to nemyslí fakt vůbec dobře. No, my se můžeme možná ještě vrátit v odpovědi i s tím, co říkáte, pánové, to jsme to nějak přešli, jak se zmínil ten francouzský prezident, o tom, že je to mozková mrtvice na to. A my jsme to nějak nerozvedli víc. Co vy na to? Já bych doplnil ještě posluchači. Oni ty naťáci mají v jistém smyslu pravdu. Já ty kluky z těch záloh obdivuju, ale jsou to přeci jenom zálohy a frekvence výcviku, kterou mají, tak je velice malá. Mm-hmm. Jo, z tohohle titulu zase, jako říká Jarda Štefec, je potřeba komplexně diskutovat uspořádání naší obrany státu. Jo, to znamená zavést kromě armády teritoriální armádu, domobranu začlenit to do integrovaného záchranného systému a ta obrana musí být více úrovňová na více úrovních. To znamená armáda aktivní, profesionalizovaná, jo, protože některé samozřejmě bojové systémy není možný obsluhovat bez patřičného školení a tréninku, ale jak jsem říkal už na začátku, každá armáda prostě pokud nemá zálohy, tak skolabuje, je nepoužitelná, protože bez záloh prostě to nejde. Nejde, musíte doplňovat jednotky, musíte. No, a proto jsem říkal, že to je velmi podivný z té strany NATO, když je nebere. Tak čemu, existuje armáda? Existuje další teorie, že vlastně ty armády byly zdecimované takovýmhle způsobem naprosto záměrně, aby nebyly schopný ty státy vyvolat válečný konflikty. Jo? Proto možná tady je i ta snaha rozbít to NATO, protože pokud nebudou takhle spojený, no tak už na světě víceméně nebude nikdo, kdo by vyvolal válečný konflikt z nějakého důvodu, hlavně v Evropě. Jo, pokud nám sem zase nevpadne Turek, ale vypadá to, že Turek se stane anatolijským ruským federálním okruhem, takže tam už to bude jaký pošéfovaný.
No já si nemyslím, že většinou ti právě, kteří na to nemají, kteří mají jenom velký ego, tak to jsou ti, kteří vyvolávají ty konflikty. Nikoliv ty, kteří jsou toho schopni. To oni neví. Ale potřebuješ ego a potřebuješ vojáky a logistiku. No tak, a to na to má. Dobře. Takže když dáš do čela na toto ego, no tak máš všechno, co k tomu potřebuješ. Tak to je průser už. No, to je průšvih, ano. Jo? Dobře. A co se týká Macrona a těch jeho prohlášení, tak jak jsem říkal s tou jeho kravatou, tak samozřejmě, protože jsem taky jeden z lidí, kteří se zajímají o KSB a věci kolem toho, tak on prostě, když si všimněte, co ten chlap říkal před rokem, pro boha. Teď mluví o 180 stupňů úplně jinak. Přesně jak korouhvička. Jo? A teď prostě šíří informační pole ve smyslu, že je vlastně potřeba zlikvidovat NATO. Tak. A teď, teď se v tom vyznejte. Davide, ty jsi ještě stále na telefonu, ještě něco chceš, nebo vezmeme jako jinýho? Jenom takovou rychlou poznámku. Dělal jsem teď v jedné firmě v Mošnově, která dodávala díly pro automobilový průmysl a souhlasím, snížili stavy, jde se na 60%, bude se propouštět, bude to však taky jenom v malých a byl jsem agenturní zaměstnanec a byl jsem takový, řekněme, už chytřejší a šel jsem někam jinam pracovat a vůbec toho jako končím jako agenturní pracovník a našel jsem si hlavní pracovní poměr dobrého podniku Ostrava. Dobře si udělal. Protože to už prostě nemá smysl a je pravda, já jsem v té firmě našel i černochy, jako si jsem poprvé v Ostravě pracovat černochy, opravdu je černochy, kaj si to vezane, nevím odkud, nevím, já nerozumím, ani anglicky pořádně nerozuměl se ním, jo, snažil jsem se, ale oni mluví takovou tou jinou angličtinou, jo, kterou, ne, jo, ale to je jedno, já jenom jako, že opravdu pánové říkají pravdu, něco se blíží, dělají se různé akce, zajišťují se samozřejmě ropa a tak dále, jo, proto ta Syrie, proto ta Venezuela, všude je ropa nebo nějaké nerostné bohatství. Z Bolivie, která má zase nějaké litium a tak dále. Prostě každý stát má něco, co nikdo chce, nějaká skupina, a ona si teď zajišťuje ty zdroje pro budoucnost. Důvod nevíme. To zjistíme. Ale víme, to všechno. Já vím, ale nechci strašit. Díky moc. Tak si mějte, hezký večer, ahoj. Ahoj, Davide. Pánové, ještě s tou ropou a s tou Syrií, vy to víte, že oni se tam odsud stáhli, Američani, aby tam vpadli následně, aby tam vpadl Turek, aby tam zajišťoval jakousi bezpečnou zónu pro ty uprchlíky, on to tak prezentoval, ale najednou se Američani vrátili zpátky a zajišťují ty ropné pole kurdské, aby se nedostali do rukou IS, Islámského státu. To je zvláštní, že zrovna zajišťují jenom ty ropné pole. Co vy na to? Já bych řekl, že to úplně zvláštní není, protože ten zásah, který udělali Turci, tak byl evidentně domluvený Rusko, Čína, Amerika, jo, Turecko tam bylo jako výkonná ruka. Samozřejmě ty takzvaně heroizovaný chudáčkové Kurdové jsou taky pěkný zmetkové, teroristický, to ať si lidi uvědomějí, že to není žádná parta hodných beránků z toho, co se děje na západě, kde se mezi sebou střílejí a prostě další věci, zločinecký gengy tam. A kdo se o to trošku zajímal a podíval se na nějaký mapy, jak to tam vlastně vypadalo, jaká je kurdská zóna a jakou zónu vlastně ty Turci obsadili, tak zjistí, že turecký jednotky obsadili asi tak 10% z této celé zóny. Jo, oni neobsadili celý. No a protože víme, že taťka Erdogan se svým synáčkem před 2-3 rokama vesele kradli syrskou ropu a prodávali to na světových trzích, což vedlo k nějakému docela nepříjemnému kolapsu cen, ano. No tak nemohli dovolit taťkovi Erdoganovi, aby obsadil ropný pole, protože oni by ho moc svěděli ručičky a ty barely by zase na satelitních snímkách v kolonách cisternama jezdili od Alepa až do Istanbulu a do dalších přístavů potom, kde to prodávali. No, nebo to, jestli jako nebudou jezdit trošku na jinou stranu ty. Myslím si, že nebudou, protože ono není kudy. problém Blízkého východu a obecně tady toho regionu Turecka je ten, že v něm neexistují na ropu skladovací kapacity.
Mm-hmm. Jo, já jsem pracoval poměrně dlouhou dobu v rakouském OMV, který mělo investiční aktivity v Turecku, a vlastně akvizice jejich jako jedna turecké firmy, tak motivací bylo pouze to, že skoupili turecký skladovací kapacity. Mm-hmm. Jo, a nikde ve okolních zemích, ať je to Sýrie, ať je to Izrael, ať jsou to Jordánsko, Irák a tak Irán, tak nejsou dostatečné skladovací kapacity na surovou ropu. Třeba paradoxně v Iránu, který má obrovské zásoby ropy, tak máte jeden z nejdražších benzínů na světě, protože ho veškerý dováží. Ano, ano. Jo, v Iránu nejsou rafinační kapacity, na kterých oni by si dokázali ten benzín uvařit sami. Dobře, to jsou zvláštní věci. Máme tu další telefonát, volá Čestmír. Tak Čestmíre, jsi ve vysílání, prosím. Dobrý, zdravím tě, Pavle, zdravím i oba diskutující. Tak první mám, že vlastně, jestli něco mají k tomu, že Putin zakázal milion chvilek na území. To jsem chtěl teďka vytáhnout, jsi mi to sebral. Ale nějakou otázku, která by byla pro Aleše, protože on pořád no, mluví. No, druhý domoobrana, rozumíš, musí dál existovat, rozumíš mi, sám jsem v ní taky registrovaný. A třetí bych chtěl, jestli je ta otázka, když by byl ten zákon, spadá do toho městská policie, která vlastně je placená normálně městským úřadem, protože to je vlastně ozbrojená složka městského úřadu. Tak, to je ta otázka. Dobrý. Počkej, zdrobně to rozveď, aby jsme to pochopili. Ještě jednou. Jestli by do toho spadla, do toho zákonu proti tomu ozbrojování i městská policie. Městská policie, protože městský úřad to má jako ozbrojenou složku a platí je, jo? Takže, ano, ano, jo? To je pravda. A, takže, no, tak vidíš, tak to by taky museli, víš co, udělat. Jinak zákon teda o bezpečnostních teda službách je stále ve směnou mě, jo, protože tady jsem měl já jako, říkám, v prodejně normálně, víš, jako, no, potíže normálně s jedním tím bezpečákem, no, tak jsem tam říkal, že vlastně pod nějaký smlouvy, když přijeli městský strážníci naši, tak říkali, on to má normálně jako, že to má ve smlouvě, jo, s Penny, a já říkám, co je nějaká smlouva Penny, to si tam můžou dát něco jiného, jo, takže pak jsem policii vlastně řekl, že vlastně, jo, městský, že vlastně, jo, zákon je stále o bezpečnostních službách, teda tady ve těch složkách, jo, který mají hlídat, zatím stále jenom ještě ve sněmovně, ještě nebyl. Ale to je tak mimo, jo. Takže já jenom ta otázka je, měla by do toho spadat i městská policie, protože to je ozbrojená složka, kterou vydržuje normální městský úřad a ještě si musí trošku na sebe vydělávat, že jo. Tak to je všechno, chlapi, já děkuju, jo, a poslouchám. Díky moc, a to by mohla být otázka pro Aleše. Aleši. Já si myslím, že to problém nebude, protože tady podle mě je legislativa, která je zaměřená přímo na existenci těch obecních policií, čili určitě to nebude spadat, ale znovu opakuji. Zákon je pružný, zákon je pružný. Zákon je naprosto pružný, jo, zejména v některých zemích. Někde ten zákon platí stovky let a je neměný, a někde zákon platí 10 minut a už se bude muset měnit, protože ve chvíli, kdy ho schválí, zjistí, že je špatný. Myslel jsem, jako, že na někoho platí, na někoho ne, v tomto směru, že je pružný. Na někoho neplatí, samozřejmě. Jo, takže si nemyslím, že městská policie bude mít problémy. Jo, bude mít problémy legislativního charakteru. Já si stejně myslím, že ten zákon, který nám je vyhrožován, nakonec nestoupí v platnost a možná jednou, by měl totiž platit roku 2022. A můj soukromý názor je takový. V roce 2022 budeme mít všichni úplně jiné problémy, než se starat o nějaký zákon, který by postihoval domobrany. Možná, že v té chvíli už domobrany budou mít úplně jiný statut, budou úplně jinak vypadat, než vypadají dnes, a možná, že v té chvíli se budeme říkat, jo, ten ministr, co to vymyslel, ten nějaký ten Hamáček, jo, to byl ten ministr, za jehož doby to tam prostě, že všecko může být za 2, za 3 roky jinak, jo. My nevíme, co bude zítra, my nevíme, co bude za týden, my nevíme, co bude za měsíc, a nemusíme se bát, co bude v roce 2022. Tam může být opravdu všechno úplně jinak. To nezapomeňme, že opravdu problémy mohou přijít velice rychle a ze strany, kde to nejméně čekáme, a pak všichni budeme mít úplně jiné starosti.
Ideální by bylo, kdyby dobrovolná vůbec nemusela být, vůbec by neměla důvod existovat. Je to tak, pánové? Určitě. Tak, já, naprosto souhlasím. Jinak s tou městskou policií to myslel úplně jinak, než se pochopil, jestli budou mít problémy. To šlo o to, jestli když vyjde ten zákon, který se bude stahovat na ty ozbrojené složky, tak policie, vlastně městská policie, její zřizovatel je městský úřad. Že jo? Takže to je vlastně to samé, to není žádná státní instituce, ale je to vlastně tam soukromá, Pavle, policie, dalo by se říct, městský úřad. Tam jsou, Pavle, obrovský nesoulady v tom zákonném návrhu. První nesoulad, který tam je, že je to v přímém rozporu s listinou práv a svobod. Přesně tak, nemají, jo, politické druhej, strany nemůžou si zřizovat složky. Druhý problém, ne, tam to vyloženě porušuje shromažďovací právo. Jako. Ale ještě my jsme ten předpis přejmenovali, my mu říkáme interně zmocňovací zákon podle zákona z roku 33 v hitlerovském Německu. A je to. No vidíš, co děláš. To nesmíte toto, to potom na vás budou zlí, pánové. Takhle ne, to nedělejte. Dobře, jestli k tomu ještě chce něco Aleš? Já počkám, jestli je tam nějaká otázka. Dáme přednost otázce, jestli je tam nějaký volající. Zatím volající není, to já bych ho tady už měl, to bych věděl. Já budu pokračovat teda, v podstatě Čestmír se ještě ptal na milionový chlívek, ale on tím myslel úplně samozřejmě jinou organizaci, a sice Člověka v plísni. Ano, přesně tak, to jsem chtěl právě člověk v plísni byl zakázaný na území Ruské federace, naprosto logicky, protože podle zákona FARA, který platí v Ruské federaci, a nejenom, tenhle zákon platí ve Spojených státech tam už 40 let. Tam to začalo dokonce. Tam byl zavedený kvůli hrozícímu vypuknutí druhé světové války. Stejný zákon používá i třeba Izrael. A sice je to zákon, který říká, že organizace, která prosazuje politické cíle na území státu a bere peníze od jiných států, tak musí ve svém názvu uvádět, že je takzvaným zahraničním agentem, aby občan věděl, že tato organizace kope za jinou stranu. Já už dlouhodobě říkám, že to, že Člověk v plísni dostává tak štědrý dotace z českého státního rozpočtu, není proto, že to je standardní neziskovka, ale proto, že je to lokální filiálka CIA. Jo, to znamená, veškerý operace, který tato organizace takzvaně humanitárně dělá, tak jsou v podstatě krycí operace k rozvědný a destruktivní činnosti proti zájmovým státům nebo skupinám. Doporučuji na to shlídnout film, teď si nemůžu vzpomenout název, a je to hraje tam Brad Pitt, agenta CIA, kde jsou přesně tyhle praktiky popsaný, jak to funguje. On se taky vydává za nějakého reportéra vlastně organizace, která je takzvaně humanitární. To je úplně stejný princip. Ano, přesně tak. Máme ještě telefon, ale než ho vezmu. Ano, já jsem to dnes tak nějak sledoval při obědě v České televizi. Samozřejmě je to plná televize, pozývají si tam různý odborníky v uvozovkách, kteří to velmi kritizujou, co si to vůbec dovolujou, a že to jenom svědčí. Ten film se jmenuje Spy Game, jasně. Že to jenom svědčí o tom, jak špatné jsou lidské práva v Rusku, protože oni nechtějí, aby tyto organizace, aby referovali o tom, jak je to tam špatný. Tak kvůli tomu je zakazují. Takhle je to řečeno občanům, lidem, dezinformační České televize, a nic jiného už se tam člověk nedozví. Byl tam... Tohle nejsou organizace, které reportují, ale to jsou organizace, které vyvíjejí takzvanou podvratnou činnost. Česká televize, no? Ne, Člověk v písni. Ty v podstatě už taky, ale Člověk v písni. Jestli se lidi chtějí dovědět o tomhle tématu blíž, doporučuji sledovat několik dílů seriálu Majora Zemana, kde přesně tato problematika je popsaná. Jo, lidi už to dneska nevědí, já jsem si to vyzkoušel na vlastní manželce,
ona na ty seriály koukala a vůbec netušila, o co jde. O čem to je? No samozřejmě, že to vůbec neví, o co jde, tyto lidi. Ano, Čestmíre, si teda ještě nové vysílání, asi doplníš otázku? Jo, já jenom jsem chtěl říct normálně, že tady bylo přesně vidět toho důchodce, protože když jsem čekal, tak jsem to poplet, takže děkuju, že mě opravil, jo, že je to ten člověk v tísni a ty si taky měl pravdu normálně, co jsem přesně myslel, jo, o to ozbrojování, takže děkuju. A rychle, ať zase někdo může zavolat. Chlapi, dobrý díky a jsem v té domovraně taky, jo, tam jsem se registroval. Takže pustíš dalšího posluchače, jo? No, jo. Dobře, takže tímto vyzývám další posluchače, aby případně ještě zavolali, máte na to ještě čtvrt hodiny. Mezi tím samozřejmě my to ještě můžeme nějak okomentovat, tuto situaci, která nastala. Prý to není prvně. Šimon Pánek, myslím, že je ten jejich hlavní šéf, ten hlavní, který to tam má na starosti, už od revoluce, protože to je jeden z těch studentských vůdců, který dostal takovýto krásný flek. Studentský vůdce, to je takový hezký termínus. Oni to tak uzývají, oni to tak nazývají. Já bych ho nazval připraveným rezidentem. Nebo tak, samozřejmě, bylo jich tam víc, jo, teď tam byl taky ještě ten druhý, ten herec, jak on se jmenuje, Šimon Pánek, tento, nevím, oni byli tři, že jo, a všichni dostali krásný šolichy v takovýchto různých organizacích a podobně, takže o čem budeme se dál bavit. Ty jsou dneska v současné chvíli, kdy máme kolik, 4 dny do výročí v neděli, myslím, bude výročí 30. Uvidíme, co se stane. Tak tito lidi jsou... No, co by se stalo? Jako v současné zprávě říkají, že od minulého týdne se začínají tak nějak ztrácet gruzínský a myslím, že estonský nebo litevský odstřelovači, který stříleli na Majdanu. Aha, takže někdo uklízí, takzvaně začišťuje, jak mají Rusové ten termín. Mm-hmm. No a teď je otázka, jestli nám na tuto demonstraci přivezou taky odstřelovače jako v 68. Mm-hmm. A nebo jestli ta seženou nějakého magora, který se tam odpálí. Takže se odpálí. Já říkám, tenhle národ, jako jestli se má takzvaně pohnout a zbouřit, tak jediný, co už ho může motivovat, tak to jsou dětské oběti. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. Takže můžeme čekat i tohle. Mm-hmm. Teď jde o to, co byste doporučovali? Já bych to s dovolením doplnil. Já bych to ještě doplnil jednou důležitou informací, protože my si uvědomujeme, že může dojít za prvé k tomu, co říkal Ivo, a za druhé k tomu, že by také mohli to hodit na třeba domobrany, které si potřebují zbavit. Jisté služby mají v organizaci First Flag Operation, neboli operace pod cizí vlajkou, velmi velké zkušenosti, tak předem říkáme, že domobranci v žádném případě nebudou se účastnit žádné demonstrace, naopak, všichni naši členové budou doma pokojně u svých rodin na zahrádkách, případně doma vysávat podlahu. V žádném případě nikde nebudeme a pokud se někdo bude na nás snažit cokoliv hodit, upozorňujeme předem, je to skutečně pouze záminka. My to dokonce budeme dělat tak, že dáme v podstatě příkaz rozkaz nebo doporučení všem svým členům, aby zůstali doma a nikam nechodili. Na to jsem se právě chtěl zeptat. Že domobrana skutečně nebude nic organizovat. Na to jsem se právě chtěl zeptat, jestli doporučujete jít na nějaké té demonstrace, ať už nějakékoliv, nebo ne. Já si myslím, že taky je to blbost někam chodit, protože stejně tam člověk nic nezvídrní, jak se říká, protože to bude zase jenom přehlídka těch šašků, který tam se budou vytahovat, jak bojovali tenkrát 17. listopadu před 30 lety. A lidé, kteří tam budou prostě nějakým kvůli jiným důvodům, no tak budou maximálně tak zneužiti. Jinak ničeho nemůžete dosáhnout. Já bych tam opravdu taky doporučoval, aby tam vůbec nikdo nechodil z těchto vlastenců a vůbec lidí, kteří jsou schopní uvažovat jinak než tito sluníčkáři. A zrovna tak na tu demonstraci, kterou plánuje právě ten milionový chlívek, tak tam bych taky teda nedoporučoval vůbec chodit, protože to taky smrdí. No. Já už jsem na to upozorňoval při tom jejich minulém shromáždění. Na Václaváku takovejhle akt je trošku problém provést, protože se tam špatně utíká. Letná je na to úplně optimální. No, slyšíme se teďko, haló?
Ano, slyšíme se. Jo, tak teď, moment. Já jsem jako bral telefon, takže teď nevím, co se tam dělo. Ivo, můžu teda vzít telefon, jo? Samozřejmě. Tak, beru telefon, jste ve vysílání. Teď můžete mluvit, prosím. Dobrý den, dobrý večer. Dobrý večer. A všem posluchačům. Chtěl bych sem říct jenom tohle. Stav nemá smysl, protože civilní složky, jakoby policie, mají drony, různé mikrovlnky a tak dále, davy vždycky rozpustí, systém na to má už obranu. Podle mě nejlepší stávka je nedělat nic, být doma, sedět a koukat se, jak ten systém padá. Ano, já souhlasím. A připravovat se na to špatný, ano, přesně jak to dělá domobrana. Já už dneska s nima souhlasím taktéž, protože aktivně se nějak podílet na borcení toho systému nemá smysl, protože tím ho maximálně ještě přidržujeme, jo, protože on potřebuje bojovat pořád s někým. Když s ním jde nebude bojovat, tak on se zezepe sám, protože stojí na tom boji. Ano, tak prosím. A druhá věc, myslím si, jak pan Hlávka říká, že k volbám nechodit, tak já říkám k volbám chodit, ale dát neplatný hlas, za ten nemají ani korunu. To je možné. Jedna strana. To je možné, i to je možné samozřejmě. Já to myslím samozřejmě z jiného důvodu. Já neříkám k volbám nechodit. Já říkám, ten, kdo si myslí, že to je k ničemu, ať nejde. Ten, kdo si myslí, že to k ničemu, ať jde, sám se přesvědčí, že nikdy nic nevyšlo, že mu to nepomůže nikdy. Pavle, my jsme na tohle téma už spolu diskutovali. Ano. Já znova odvírám téma, který do dneška se ho nechopila žádná politická strana, žádná politická síla v téhle zemi. Ano. Já jsem profesionál v informačních technologiích. Živím se tím v podstatě od jak živa. V každý normální firmě existují bezpečnostní předpisy, plány, jak se opravují a udržují systémy, jak se záplatují softwarové bezpečnostní rizika, jak se dělají audity a další věci. Do dnešní doby žádná politická strana se nechytila tématu, že v podstatě na volebním systému, na kterým se počítají hlasy, na těch počítačových systémech, nikdo nepředložil žádnou auditní zprávu o jeho bezpečnosti a o tom, jak se kontroluje, jak počítá. Ani se nesmí, to je přímo zakázaný, protože to je v rámci tajných voleb zakázaný, víte? Ano. Můžu ještě já doplnit? Ano, samozřejmě. Já bych chtěl říct asi toto. Podle mě za komunistů vyhrála jenom komunistická strana. Jo. Za druhý, když se kouknou po převratu, tak jsou tam stejní tváře, stejní strany, které už tam dávno neměly co dělat, protože jsou profláknutý privatizací, různýma kauzama, ropníma olejema a vším možným, jo, gripenama a tak dále. Jo. A tyhle organizace, které za to zodpovídali, ať to byli Odesáci, Lidovci nebo nějaký jiný, jo, by tam vůbec neměli být. Jo. Druhá věc, podle mě by mělo být transparentně ukázáno lidem, jak volili, v jaký obci, jo, jak se ty hlasy sčítají. Tomu se brání proto říkáme, to nemá smysl. Já k tomu doplním, že není problém si ověřit, jak byly počítané hlasy v okrsku. Ano, to není problém. Tam problémy nevidím. To se dá i veřejně zjistit a jde to ověřit. Já vidím problém v tom centrálním serveru, na kterém se ty hlasy sčítají. Ano, tam je problém. A ten nemá ty bezpečnostní audity a ten nemá ty protokoly a testy, zkušební testy, jak ty hlasy se počítají. Přesně tak. A hlasy ze zahraničí, jo? No. To je druhá kapitola, jo? Tak, jo? To teď ti prosadit, to nesmysl. A druhá věc, jako když si vemu, že Pražáci vždycky hlasují úplně opačně než celý národ, jo? Tak si myslím, že v Praze asi něco je vadního. A nejsou to Pražáci, protože některý Pražáky znám. Já s tím musím souhlasit, protože já jsem rodilej Pražák. A musím říct, že právě v komunitách, kde je těch hlasujících hodně,
tak je největší tam prostor pro ty počítačové manipulace. Přesně tak, a tam chodí ty opačné hlasy TOP 09 a podobně ze zahraničí. Přesně do těchto největších okrsků. Tam to chodí, tam se to ztrácí, tam se to může nejvíc falšovat. Přesně tak to je. Proto možná právě ty Pražáci takto, jako by se nám zdá, že hlasují, ale ono to nemusí být zdaleka pravda. Ano? Já znova vyzývám politické strany v České republice. Na mainstreamový se neobracím, možná na SPD, ale všechny strany alternativy, ať se uchopějí jako politický téma prověření volebního systému v České republice, zejména ze stránky počítačového zpracování. Jako Podle mě by mohly být volby přes počítač, přes internet. Každý máme rodní číslo a každý bychom si mohli dát svůj hlas. Ježíš, jenom to ne. Hned by to bylo dohledatelné, hned by bylo vědět, kolik bylo hlasů, kdo komu dal, a pak by bylo ještě cokoliv, to dobrý. Cokoliv v počítačové formě jste schopni interaktivně za provozu měnit. Jakmile dopustíme počítačové volby, můžeme zapomenout na něco, čemu se říká demokracie. Navolej si tam přesně to, co budou chtít. Už za volby Bushe, mladýho i starýho, se dělali vtipy v Americe, když dýboldácký mašiny, když jste chtěl zmačknout konkurenčního kandidáta, tak vám to samo ujelo na Bushe. Jo? Takže to vůbec. Jasně. To bylo předem, to jsou ty systémy, které tam byly předem takhle vypracované, ale já si myslím, že by to šlo, Ivo, ale museli by se to udělat úplně jiným způsobem. To je prostě vždycky ano, tak. Ano, samozřejmě jde to křížovou kontrolou, ano, ale proto volám po tom, že je potřeba udělat ty audity a že je potřeba tohle zkontrolovat. Každý počítačový systém musí podléhat testům. Já vím, ale já jsem byl ve fabrice, kde se dělali audity. Na chvíli se tam uklidilo, ale stejná špína a bordel byl v jiných skladech. Takže já to řeknu tak, že vždycky se to dá odklidit tak, aby to auditem prošlo a pak se to zase vrátí do stejných kolejí. To je sice takže, pravda, ale v té IT technologii jsou určitý postupy, že tomuhle jde zamezit. Dobře, pánové, jsme se zase uchylili k těm volbám. Já vím, že to je vděčný téma, ale já zase budu napadán, že jsme zase uchylili k volbám. Poslanec by měl být odvolatelný, jo? Určitě. V první řadě. Určitě, v každém případě. Měl by zastupovat voliče. Ještě jednou, aby mohl být odvolatelný, tak by měl být odvolatelný pouze těma, kdo ho volili. A v tu chvilku ale ty volby nemůžou být zase úplně tajný, že? Musí někdo vědět, kdo koho volil. A to právě na to oni neustále tímto argumentují, že to by nebyly volby tajný, takže to takto nejde. Takže v tom je neustále volby. Proč neudělat volby veřejný? No, protože to se nesmí. No, to se nesmí, protože to by se mohlo lecos taky profláknout, že? To je úplně jasný. Mě málem za to zavřeli, když jsem tam chtěl veřejně hodit do urny lístek, veřejně povídám, tady volím ty, to nesmíte říkat, to vás tady, no a musíte jít dále za plentu, a povídám, proč bych chodil za plentu, já to nepotřebuju, já to tady hodím, volím ty, no to nesmíte, musíte za plentu, přiskočili, normálně mi chytli, jeden mi chyt a druhý zacpal rukou tu dírku, abych to nemohl hodit, a musel jsem jít za plentu, představte si to, pane. Víte, co patří do urny? No. Do urny patří popel. Zesnulého. A ne hlas. Tak, dost. Už toho zase necháme. Díky moc. My jsme úplně odstavili Aleše ještě. Aleši, trochu se to zvrtlo jinam. Já vím, že se to zvrtne na ty volby, tak je vždycky velký problém. Tak já bych to asi chtěl. Já jsem v pohodě. Já prostě nechci pouze o té politice. Já věřím, že tady spousta mnohem lepších expertů. I Ivo je mnohem lepší expert než já, takže já ho rád nechám vymluvit. Já jsem spíš takový praktik, já vidím ty praktické věci, které, no a často vidím i ty problémy, které teprve přijdou, jo. A tak dobře. Samozřejmě pro lidi. Je lepší bavit se o nějakých volbách nebo o nějakých, řekněme, makroekonomických nebo geopolitických záležitostech, co je na druhé straně země koule, než co může druhý za týden přijít k ním domů.
To je logický, to prostě je to, ale já se spíše tom jako zajímám o to, co přijde dobře na tě domácnosti za ty dva týdny, než to je teďka na druhé straně země kůle. Teď jsi si sám nahrál trošičku, aby si na závěr řekl, co teda čekáš, že přijde, když říkáš, že to vidíš. Já bych to obrátil jinak. Víš, jaký je rozdíl mezi optimistou a pesimistou? Já jsem to slyšel už, teď si nemůžu vzpomenout. Povídej. No, prosím. Pesimista, to je informovaný optimist. Ano. No, takže já s oblibou říkám, že já jsem ten optimista bytostnej, ale bohužel tím, jak dlouhodobě sleduji a analyzuji a vyvozuji z toho závěry, tak některé věci nevidím příliš optimisticky, ale jenom proto, že prostě jsem informovaný. Ano. Někdy bych radši informovaný nebyl. Jo, takže já bych jenom popřál, aby jsme mohli ještě takhle třeba si za rok, za dva, za tři si na tohleto téma nebo na podobné téma zavtipkovat nebo vážně zamyslet. Pokud ne, no tak samozřejmě musíme se začít taky něco prakticky připravovat, protože jestli něco přijde, tak jak se říká, štěstí přeje připraveným. No a v Biblii se říká, pomož si a Pán Bůh ti pomůže. Čili já bych prosil lidi, aby si taky někdy začali myslet na nějakou tu budoucnost, že nemusí být jenom ta skvělá, úžasná, růžová. A na tyhle ty případy se začaly alespoň trošičku v rámci svých možností aspoň nějak připravovat. Protože nejhorší je, když člověk je nepřipravený a zastihne ho něco velkého, co sám sice nemůže ovlivnit, ale ty důsledky ho dostihnou. Takže prosím, zkuste se zamyslet a zkuste něco pro sebe, pro svoje rodiny, pro své blízké přátele udělat, že začnete na sobě pracovat a nějaké přípravy začít dělat. Tím já bych rád za sebe skončil. Dobrou noc přeji. Ano, díky. Nejhorší je, čili člověk nepřipravený a ještě navíc dezinformovaný. To je nejhorší kombinace. To je pravda. Ivo, co ty na závěr? Co provokuješ? No, já jako správný konspirační teoretik upozorním na to, že i ta lživá česká televize najednou řekla pravdu, a sice, že asi nějaký fenomén jako chemtrails existuje. Ano, to je fakt. Dokonce si na to přizvala nějakýho vědátora z Olomoucké univerzity, kterýho nejsem schopen opakovat jméno, protože pro mě znělo velice zahraničně. Nicméně pán mluvil velice moudře a inteligentně, že celý chaos, který dneska sledujeme v počasí, tak jí může být způsobený i harpama a podobnými věcmi. Nešetrnýma geoinženýrskýma zásahama, právě technologiema, jako je chemtrails nebo harp. Ano. No a výsledky jsou takový, že třeba já bydlím na úpatí Brd a tady dvě vesnice kolem nás jsou bez vody. Jo, čili stát sice dělá nějaký programy na dešťovku a další věci, dělají budování vodních zdrojů, což je chvályhodný. Bohužel zase ze zkušeností vím, že třeba tady v okolních obcích takzvané obecní studny a podobné věci vůbec nejsou sanovaný. Ve městečku Rožmitál pod Třemšínem, který má asi 6000 lidí, tak dokonce ani nemají vlastní cisternu na dovoz pitné vody, takže se dováží voda lidem z Příbramy, což je nějakých 20 kilometrů, a ty už jsou tak přetížený, že to nestíhají dovážet všude okolo, protože došla voda i lidem třeba v obcích kolem Přehrady, což je velice napováženou. No a to je vlastně to, co říkal i Aleš, že je potřeba se připravovat na takovýhle situace, uvažovat s nima, a samozřejmě taky to říkal Aleš, že štěstí přeje připraveným. Jo, protože pokud najednou vám dojde voda a nemáte doma ani kapku vody a venku třeba mrzne, tak to je velice zajímavá situace. To je velmi špatné. Já se jenom chci zeptat, já jsem to viděl, ale viděl jsem to v psané formě, ten pořad. Nenašel jsem, že by to bylo ve vysílání. Ty jsi to viděl ve vysílání? Je to tam na archivu na 24. Na 24. Nevíš, kdy to bylo? Mě by to hrozně zajímalo. 14 dní zpátky zhruba. 14 dní zpátky zhruba. Jak se to jmenovalo asi tak? To chceš po mně moc, ale zkusím ti to najít. Dobře, to by se byl hodný. Já to hledal, já to našel jenom psané formy. Nenašel jsem ten pořad. Jestli to je v archivu, tak to je teda perfektní. Dobrý. Díky moc, pánové. Já vám opět moc děkuju. Bylo to narychlo, ale jak je vidět pořady, které jsou narychlo, které jsou takový spontánní, tak kolikrát mají podstatně větší úroveň, než když se na to lidé kolikrát připravují, kdo ví jak dlouho, a pak tam mluví víceméně už takové fráze. Já mám radši ty spontánnější pořady. Děkuju moc, mějte se krásně a někdy zase
budoucnu se určitě snad uvidíme. Třeba už nebudeme muset řešit takovéto témata, ale podstatně příjemnější, což bych moc všem přál i sobě. Mějte se krásně, nashledanou. Dobrou noc. Dobrou noc, nashledanou.